Všechny a dneska se podíváme na boost vašich FPS, optimalizaci Windowsu a můžete to použít pro váš notebook i počítač. Tak rovnou se na to vrhneme. První věc, co uděláme, tak klikneme tady vlevo dole na Windows a tady na nastavení. Klikneme na Gaming a otevře se nám tady Xbox Game Bar, který určitě chcete mít vypnuto. Pak se přesuneme na Game Mode, ten si zapneme a vrátíme se zpátky. Přesuneme se na aplikace Startup. Jak můžete vidět, tak tady to jsou vaše aplikace po zapnutí, takže všechny zbytečné, třeba iTunes, nepotřebuji mít zapnutý při zapínání počítače, jo? Takže většinu si z nich tady vyklikejte, který nepotřebujete. Pak když se přesuneme zpátky tady k aplikacím, tak tady můžete vidět vaše všechny aplikace, co znamená, jestli tady máte nějakou, kterou aplikaci nepoužíváte, tak doporučuji odinstalovat, až vám to nezabírá zbytečné místo a podobně. Pak se vrátíme zase zpátky a klikneme na Privacy. Zde doporučuji co nejvíce věcí vypnout, krom teda třeba kamery nebo mikrofonu, který používáte. Určitě notifikace si vypněte. Tady account info, všechno, kontakt, jo, úplně zbytečný. Důležitý background apps, určitě všechno chcete mít vypnutý. Taky jo, tady to gen proklikejte, jako asi já, abyste měli všechno vypnutý. Můžeme se vrátit zpátky. Tak, pak klikneme na systém, tady se jdeme dolů. Advanced Display Settings, tady si dáte váš main monitor, nebo prostě budete tam mít váš monitor a tady si dejte co největší obnovací frekvenci máte dostupnou. Pak se vyklikneme zpátky, sjedeme dolů, dáme Graphics Settings, tady první věc zapneme, druhou věc vypneme, pak tady máme Graphic Performance 64 Shipping Exe. Jo, to je ta aplikace, kterou tam chcete nahrávat, takže je to tady ta první. Dáte Add a přidá se vám sem a budete tady mít nasvěnou co nejvyšší prioritu. Tak pak ještě klikneme tady na Personalization a dáme si tady Colors a jak tady máme Transparency Effect, tak si to vypneme, jo. Další věc, co chceme, zase dostaneme tady do Windows Settings, System, About a Advanced System Settings. Tady výkon dáte nastavení. Tak jak tady máme možnost výkonu, tak tady dáme vlastní a zaškrtneme jenom vyhledit hrany a zobrazit miniatury místo ikon. Klikneme na OK, OK. Teďka smačkneme Windows R. Dáme procento, temp, procento. A vyskočí vám takovýhle okno. Vy tam těch složek určitě budete mít víc, tak dáte Ctrl A. Kliknete pravým a dáte odstranit. Doporučuji se jinak podívat na mé video na YouTube, kde popisuju vlastně, jak jsme vytvořili soubor, který nám tady to bude automaticky promazávat. Pokud jsme tady to udělali, tak dáme znovu Windows R, procento, updata, procento, enter. Vyskočí nám tady to okno, vy se vrátíme kliknutím zpátky na updata, local, zmáčknete na klávesnici F-ko, vyskočí vám Fortnite game, saved, tady si najdete config, Windows client, tady na to kliknete pravým, vlastnosti, zkontrolujete, jestli tady to nemáte zakliknutý, takže my to chceme odkliknout, dáte použít, OK, rozklikneme to. Tak, teď se nám zobrazí něco takovýhleho. Chceme se tady k Scalability Groups a dáme si tady všechno na nulu. Krom tady View Distance můžete nechat jedna a Resolution Settings na 100. Pokud máte jakož fakt low-end PC nebo notebook, tak si to doporučuji třeba na 70 a tady nulu. Pak pojedeme nahoru, až dojedeme k Show Grass, kde si dáme False. Pokud něco mnohem smažete, tak doporučuji dát Ctrl Z a vrátí se vám to. Takže Show Grass, to je tady nad tím, tam hodíme False. A pak tady, kde máte Display Gamma, tak si dejte 2.2 a 5.0. Tak dáte soubor, uložit nebo Ctrl S. Odkliknete to, vlastnosti, je nepročtený, použít, OK, máme to. Teďka se přesuneme na Chrome. Takže otevřete si prostě Google, tady vpravo nahoře, kliknete na tady ty tři tečky, tady máte nastavení, jo, tady vidíte nastavení, sorry, že tady blbě vidět, ale určitě to najdete. Rozkliknete to, tady do vyhledávání napíšete hard, tady vidíte systém, v případě dostupnosti použít hardware akceleraci, tak to chcete mít vypnutý, pak si restartujete a máte to. To stejný uděláme i u Discordu, kliknete tady na uživatelské nastavení. Na svý aplikace úplně dole pokročilé a hardwareová akcelerace vypnuto, vývojářský režim vypnuto. Teďka klikneme pravým, ovládací panel NVIDIA. Klikneme tady na upravit barevné nastavení plochy
a tady doporučuji dát jen digitální oživení na 80%. Budete mít lepší barvy in-game. Teďka klikneme na upravit nastavení obrazu prostřednictvím náhledu a dáme tady použít předvolby zdůrazňující a dáme výkon. Vpravo dole použít, potvrdíme to, ano. Teďka dáme spravovat 3D nastavení a doporučuji si to nastavit přibližně jak to mám asi já. Víceméně vlastně chcete mít vyhlazování hran a podobné blbosti vypnutý a naopak třeba, kde máte možnost si dát vysoký výkon, tak tam si dát vysoký výkon. Jako poslední věc jdeme do ovládacích panelů, dáme možnosti napájení, vytvořit vlastní schéma, tady dáme vysoký výkon, můžeme si to jakkoliv pojmenovat, to je jedno. Pak dáte další, vypnout display dáte na nikdy a napájení ze sítě nikdy. To je vše, doufám, že vám tady to video pomohlo, doufám, že jste získali nějaký FPSka. Pro další nastavení ještě ve Fortnite si můžete kouknout na moje settings, kde to mám detailně popsaný, respektive ukázaný, tak to si nastavte víceméně podle mě. Já vám děkuju za sledování, můžete použít se pro ty creator a vidíme se u dalšího videa.